Fotbal jednoznačně patří k nejoblíbenějším sportům. My jako malé děti jsme si po škole vzali míč a šli jsme si zakopat. Doba je ale jiná. Kromě dětí chybí trenéři, kteří by jim věnovali svůj volný čas. Je také mnohem těžší sehnat peníze. My jsme proto dnes přijeli sem, do Třebíče. Zdá se nám totiž, že tady vědí, jak se dělá fotbal. Tady se čas nezastavil ani během covidové krize. Tohle jsou totiž jedny z největších hodin ve střední Evropě. Jaký je hlavní smysl tady vaší fotbalové školy v Třebíči? Tak když to úplně zjednoduším, tak ten základní cíl je výchova dobrého člověka a dobrého hráče. My jsme vlastně jeden z mála klubů, kde všichni, co jsme v manažerských pozicích, tak jsme vyrostli z pozic trenérů a vlastně vedeme si klub jenom jako trenéři a učíme se ten klub vést co nejlépe i právě po té manažerské stránce. Jedním z důvodů, proč jsem sem přišel, že v podstatě vytváříme jiné prostředí, než je to tradiční. Je důležitý ten individuální přístup pro nás. Ta zpětná vazba od těch hráčů, od těch dětí je vesměs pozitivní a říkají nám to i naši svěřenci, kteří se pak posouvají dále do toho profi fotbalu. Tak jak se daří vašim odchovancům v profesionálních klubech? Naším největším klenotem v současnosti asi jako z odchovanců je Ondra Masný, který je v akademii Manchester United. Jenom je potřeba zopakovat, že naším hlavním smyslem není zdaleka jenom výchova prostě dobrých fotbalistů, ale hlavně výchova jako dobrých lidí celkově pro společnost. Nepřestali jste pracovat ani během covidu. Co všechno se vám povedlo v tomto období zařídit? Snažili jsme se v tomto období dělat maximum dle platných regulí, to znamená, nabízeli jsme našim hráčům a i hráčům vlastně z okresu individuální tréninky. Dále jsme vlastně nabízeli různé hry a výzvy pro hráče, pro děti. Byli jsme i aktivní na sociálních sítích, kde jsme vlastně pravidelně vysílali diskuzní interview na slovíčko se známými sportovními hosty, jako byl třeba Láďa Krejčí nebo Patrik Kauda a tak dále. Já už jsem viděl váš předchozí trénink, tak se chci zeptat, protože jsem viděl metody, které pro mě ještě úplně nebyly známé, když já jsem v tomto věku hrál. Byl to takový MMA trénink, který MMA je v dnešní době jako velmi populární. Proč to do toho tréninku zapojujete? Je to z vícero důvodů. Jeden z těch důvodů je, že dneska vlastně ty děti vyrůstají v komfortu, mají všechno a chceme v podstatě dostávat do těch nekomfortních situací, aby si na to zvykali. Pak je to taky, aby v podstatě byli odolní, co se týká osobních soubojů a dokázali ze sebe i dostat tu energii, kterou v sobě mají třeba nakumulovanou během toho celého dne ve škole. Vy tady máte i ženský tým, tak co si od toho týmu slibujete a jaký je zájem? Zájem o ženský fotbal, o divčí fotbal je tady u nás na Třebíčku enormní, velký. Do budoucna se připravujeme na to, že budeme mít více a více hráček. Takže u vás v klubu je několik pilířů. Jedním jsou třeba lvíčata. Jak byste mi tady ten pilíř popsal? Celý ten pilíř je výchova dětí do 6 let. To znamená, tam jsou dva základní projekty. Jeden projekt jsou lvíčata. To je vlastně alternativa mateřské školky, normálně dopolední program pro děti od 2 do 5 let. Druhým tím projektem jsou fotbalové jesličky a to je odpolední, řekněme, cvičení a hraní si rodičů s dětmi na fotbalovém hřišti, kde zkouší různé sporty a je to všechno v doprovodu rodičů a vlastně teprve potom v 6 letech zhruba přecházejí vlastně ke svým prvním trenérům. No a když zmíním, troufnu si říct váš klenot Třebíč Open, tak jak byste tady tento turnaj popsal? Třebíč Open je turnaj, největší mládežnický turnaj v České republice pravidelně. Jeho cílem bylo vlastně dostat do Třebíče a do tohoto regionu co nejvíce lidí, kteří by se do Třebíče jinak jako nikdy nepodívali. A ať už jsou z České republiky, anebo ze světa. Jezdí sem týmy jako FC Porto, Sporting Lisabon, Galatasaray, Istanbul a další. A takže se nám ten projekt jako velmi daří. Té vaší pracovitosti a nadšení si všimla i UEFA. Tak čím myslíte, že jste si to zasloužili? Ano, my jsme dostali před pár týdny nominaci na nejlepší evropský amatérský klub. A co víme, tak jsme si to zasloužili tím, jakým způsobem pracujeme s dětmi, jakým způsobem děláme například sociální projekty, protože spolupracujeme i s handicapovanými. Mezi další kritéria patřili právě odchovanci v profesionálním fotbale a jedním z těch důležitých hledisek v této době byla práce právě během covidu, kdy jsme dělali ty zmíněné aktivity, které měly děti motivovat, i když seděli doma u počítače, anebo pak vlastně v rámci restartu po covidu. Nenadarmo se říká, že s poctivostí nejdál dojdeš. Tady ve fotbalové škole Třebíč nadšení nikomu nechybí. Jsou tu srdcaři.
Já jim budu držet palce, aby je fotbalová UEFA ocenila, protože si to zaslouží. A věřím, že pro ostatní fotbalové kluby bude Foška velkou inspirací. Tak příště ahoj.